Zdravím vás a přeju krásný den. Dostala jsem zadání vám ukázat jeden díl toho kurzu, takže v tomto videu vám ukážu vlastně, jak postupuju. Berte to tak, že mluvím přímo na toho klienta, co si ten kurz koupí, ale bude toto video už nějakým způsobem 20. Bude už trošku vědět, co a jak, protože kdybych zabíhal do každého detailu, tak bychom tady byli strašně dlouho a toto je vlastně to nejtěžší know-how prakticky, co můžu potom ukazovat. Tak jdeme na to. Takže v prvním případě si otevřeme právě naši fotku v RAWu, protože vždycky upravujeme jenom RAWové fotky. Pokud chceme otvírat více fotek do CameraRAWu, tak můžeme zmáčknout Ctrl a díky tomu můžeme vybírat jednotlivé fotky. Pokud chceme vlastně více těch fotek, tak třeba Shiftem. Já tady si ten fotku zobrazím, hodím si do toho CameraRAWu a tady už ji můžeme vlastně vidět. Pomocí levého tlačítka na myši můžu vlastně přibližovat a oddalovat. Tak jo, první, co nastává tedy, že si pohraju trošku s tou expozicí. Vidím, že pejskám hodně tmavého a kytičky byly světlé, takže si zkusím trošku vytáhnout expozici a stáhnout si malinko světla a naopak si vytáhnout trošku ty stíny. Máme ale černého psa a často se stává, že ten černý pes chytá špatné odstíny do fialova a do modra. Takže teďka je pro nás důležité při tady tomto všem, co budeme dělat, kontrolovat si, ať máme opravdu černou barvu a zároveň, ať ten pes není příliš moc tmavý. Takže já si do určité míry vytáhnu ty stíny a taky malinko třeba tu černou můžu zase stahovat nebo vytahovat. Dělám to tak, aby se mi to líbilo, aby ten pes prostě byl furt tmavý, ale zároveň, aby jsem ho trošičku prosvětlila. A naopak si malinko stahuju díky té bílé barvě ty odlesky. Jo, protože velmi snadno můžeme chytnout přepaly a ty už potom dolů nedáme. Vždycky, když si tu fotku vlastně fotíte, tak je lepší si vyfotit trošku tmavší než světlejší, protože pokud ji máte přepálenou, příliš moc bílou, tak už to tak dobře neupravíte. A co se týká té teploty, je to jarní fotka, já mám teplejší edity, takže vlastně jdu do té teplejší barvy. A při tady těch barvách vždycky zkoumám teďka toho pejska. Mě zajímá opravdu ta srst toho psa, protože já ji nechci změnit, já ji nechci zabarvit. Když máte třeba zrzavého psa, tak tady opravdu bacha, abyste s tím nepohli příliš moc. Pozadí mě teďka příliš moc nezajímá, protože já používám ty masky a hlavně přes ty masky vlastně budeme dělat celý ten postup. Takže stáhneme malinko i tu do té zelenější, aby nám to nechytlo příliš tou fialovou. A co se týká tedy těch efektů, tak ty víme, že už nepoužíváme, protože nechceme zostřit úplně všechno. Chceme zostřit jenom pejska a to si vlastně děláme zase přes ty masky, kdy můžeme vybírat jednotlivě co a jak chceme. Světla můžeme zase vytahovat, je to prostě to stejné, co jsme měli tady nahoře, jo, nebo právě stahovat. Dělám to tak, aby se mi ta fotka líbila, aby byla spíš taková plochá, aby nebyla přepálená a aby všechno jakoby ladilo do jednoho odstínu, protože když vlastně si uděláte takovou ploší, nebude tam příliš moc kontrastu, nebude to příliš moc černé, příliš moc bílé, ale bude to takové spíš jako pomalu až našedlé, vybledlé, tak díky tomu potom tam můžeme lépe dávat ty naše barvy a lépe si přidávat světlo a stíny tam, kam budeme chtít my. Dále prakticky už nemusíme pracovat s ničím, můžeme si stáhnout trošku tady tu zelenou, když použijeme tady to kapátko, takže jenom klikneme a stáhneme si tu zelenou barvu. Zároveň ona tam vypadá jako docela hezky, takže ji můžeme klidně nechat, ale já třeba ty odstíny většinou minimalizuju a snažím se jít vždycky z nějaké tmavé růžové do té světlé růžové. Vrhneme se rovnou na ty masky. Masky vlastně najdeme tady v tom ozdobeném kolečku, jak už víme, a bereme štětec. Je to klasický postup, kdy si první vezmeme štětec a budeme pracovat s pozadím. S pozadím pracujeme hnedka jako první proto, aby jsme si ho buď rozostřili, nebo přidali barvu. Takže já si teďka to rozdělím na dvě části. To víc rozostřené pozadí, co je tady za tím psem, si takto vybarvím a malinko přejdu i přes tady ty kytky. Popředí zatím teďka nebudu dělat, protože máme bělejší a budeme na něho potřebovat trošičku zase jiný odstín. Tak jo, jak to mám vybarvené? Tak dáváme odečíst a vybrat objekt. To nám automaticky odečte toho pejska. A teď si musíme zkontrolovat, jestli nám to odečetlo správně. Pokud ne, tak bereme gumu, klikáme zpátky na ten štětec a odgumujeme si ještě to, co vlastně potřebujeme. Jo, díky tomu vlastně získáme lepší masku. Toto je strašně důležité si opravdu kontrolovat, protože pokud se nám to udělá špatně, tak se stane teďka to, že my kus toho psa můžeme zabarvit, jo, nebo nám tam vzniknou fleky a hrany a to opravdu nechceme. Takže, jakmile to takhle máme, tak teď nastává to, že si můžeme hrát s tou barvou. S tou barvou se nejlépe hraje skrz tady ty barvy a skrz ty odstíny.
Pokud chceme právě přidat více té barvy, přidat té růžové, tak si vytáhneme ten odstín do té fialové barvy. Zároveň můžeme spolupracovat s tou žlutou, která nám přidá trošičku víc té teploty. Já to teďka nebudu příliš kombinovat. Ideální je si kliknout do tady toho obdélníčku a vybrat si ten barevný odstín pomocí toho kapátka. Jo, díky tomu vlastně nejrychleji docílíte nějakého toho odstínu, co vlastně budete chtít. Tak, nějak si to takhle zabarvíme. A zároveň, pokud chcete vlastně snižovat tu ostrost, jo, tak tady klikáme na zřetelnost a to si stahujeme dolů. Já to tady úplně nebudu používat, protože si myslím, že to není potřeba a tu texturu tady se snažíme malinko zachovat, skrz to, že tam nějaké ty květiny máme. Pozadí si taky trošičku vytáhnu skrz stíny a skrz černou barvu ho můžeme právě zmatnit. Zase, tady máme furt ty květiny, takže nechci úplně to překombinovávat a možná malinko půjdu ještě do té světlejší barvy a nebudu to tolik barvit. Jo, snažila jsem se vlastně vyplnit ten růžový odstín, ale nechci to zase úplně přehánět. Tak, teď vlastně můžeme svým způsobem i vyplnit ten předek. Nicméně my můžeme rovnou použít kruhový přechod, protože my víme, že kruhovým přechodem, když takto klikneme doprostřed a natáhneme ho a vlastně dáme invertaci tady, které nám to vlastně obrátí, tedy to červené, co je zabarvené, máme teďka v okrajích, tak díky tomu vlastně můžeme dát té fotce takový 3D efekt. Je dobré se to vždycky natočit, nechávat si ten prostor u toho pejska tam, kam chceme dávat světlo a to světlo půjde tady do toho levého horního rožku, takže já to točím takhle, abych měla pokryté tyto tmavší strany, tedy to červené je pro mě to tmavší. A teď, pokud chceme samozřejmě něco stmavit, tak můžeme klasicky stáhnout expozici. Většinou to chytá ale fleky. Ideální je vytvořit matný efekt a podkladovou bázi a to vytvoříme skrz to, že vytáhneme tu černou nahoru a pak až stahujeme expozici. A aby nám to nešlo úplně do černých odstínů, tak přidáváme barvu, která nám vlastně to ještě víc zabarví a stmaví a vytvoří nám to takzvaný jako 3D efekt a zároveň si vlastně můžeme vytvořit už i barevný přechod díky tomu. Díky tomu vlastně můžeme přecházet právě třeba z nějaké té fialové, jo, do té nějaké světlejší barvy. Nebo naopak zase z nějaké růžovější, tmavší do zase světlejších odstínů. Je to jedno, záleží zase na vás, jak vám se to bude líbit. Já mám ve zvyku jít fakt z nějakých těch tmavších okrajů do té bílé skoro nebo žlutého světla. Takže tady to nebudeme možná tak moc kombinovat. Uvidíme, co ještě uděláme ve Photoshopu. Nastavím si to zkrátka tak, abych měla teďka ty okraje už malinko tmavší. Díky kontrastu si vlastně můžeme na ně jako dát větší takový důraz. A pokud chcete vlastně přihodit nějakou takovou trošku víc random barvu, tak můžeme použít i zřetelnost, jo, která nám to víceméně úplně zabarví. Nechci to úplně tlačit teďka na silu, takže nechám to spíš jako z kontrastí dolů, abych měla furt ty okraje svým způsobem jemnější. Teďka vlastně je pro nás důležité rozzářit toho pejska a zostřit si oči. To uděláme tak, že si vlastně přiblížíme ho, klikneme si na štětec a zmenšíme si štětec pomocí kolečka na myši a hezky si ty oči zabarvíme. Zvýšíme si pílou, zvýšíme si světla, zvýšíme si klidně trošku expozici a přidáme kontrast. Snažíme se tedy o to, aby vlastně jsme nezměnili příliš moc tu barvu těch očí a aby jsme je zvýraznili, protože víme, že ostříme na oči a čím ostřejší oči jsou, tím vlastně líp. Díky textuře a zřetelnosti už víme, že vlastně můžeme přidávat tu ostrost. Naopak, když ji dáváme dolů, tak to vlastně rozostřujeme. A když vlastně dáme i ten opar, tak nám to trošičku zase přidělá víc té barvy a díky tomu máme vlastně ty oči mnohem víc rozzářené a ten pejsek se celý takový leskne. Pokud chcete vybělit více srst, když máte třeba nějaké fleky, protože se stává, že ta srst chytá vlastně barvu, v jakém prostředí se ten pejsek nachází. Třeba vlastně, když máte položeného na trávě, tak vlastně chytá trošku zelené odlesky a to se ideálně nebělí svým způsobem tím, že zvedáte světla, protože když zvedáte světla a bílou a expozici, tak vám to chytne přepaly. Ale ideálně je zase použít tu černou nahoru a vlastně vám to takhle krásně zmatní a ten odstín si u té sytosti stahovat třeba dolů. Jo? Ideálně je si tady použít malinko spíš do tepla, protože mám pocit, že nám to jde trošku do té studenější barvy a zároveň my chceme jít do té teplejší barvy.
A aby jsme podpořili vlastně světlo tam, kam chceme, tak si vezmeme nějaký ten štětec nebo lineární přechod. Zase, my můžeme využít dvě varianty. Buď lineární přechod, kdy nám půjde světlo takhle z vrchu, natáhneme si světlo a půjde nám vlastně z jedné té roviny, z toho odstínu, z toho světlého do toho tmavého. Klidně si to můžeme takto jakoby využít, kdy zase ideálně spíš vytáhnout malinko tu černou barvu a můžeme kombinovat už, jestli chceme nějaký ten teplejší odstín nebo právě nějaký studenější. Já tam zkusím dát ten teplejší, ať vidíme, co to udělá. Odečtu si toho pejska a ze spodu zase si natáhnu lineární přechod a tam zase si udělám tu expozici dolů, vytáhnu si tu bílou, aby mi tam udělal se vlastně ten matnější efekt a nešlo mi to úplně do těch studených tónů. A tady si můžu vytvořit právě zase nějakým způsobem tu barvu. Jo, dávám tady tu fialovou, že mi to půjde z toho fialovějšího odstínu do toho teplejšího. A díky tomuto vlastně už postupně tvoříme ten barevný přechod. Jo, že mi to půjde zkrátka z nějakého odstínu do toho světlejšího odstínu. Tak. A pokud jsme podpořit a udělat si teda to světlo jenom v nějakém jako okraji, v nějakém boku, což můžeme dát vlastně jenom tady tak na vrchu, tak uděláme to tak, že vytáhneme si vlastně zase expozici a nebo taky ještě bílou a černou. Teď se mi to načítá. Zase expozici černou, protože mi to jako spíš tak zmatní a nebo taky třeba bílou, která mi jako tam trošičku podpoří, ale ty přepaly, může se to zase trošičku víc lesknout. Jo, a tady víme, že nám šlo světlo i s tadyma, tak to můžeme si takhle vlastně prokreslit. Ale zase bacha na to, ať se to nepřepálí, protože my si ukážeme teďka za chvilku ve Photoshopu, že tam můžeme dát trošku přirozenější světlo a bude to mít pro nás jakoby lepší efekt. Takový to edit máte hotový za strašnou chvilinku, jo, trvá to většinou třeba tak 5 minut. A my pokračujeme tedy dál do Photoshopu. Klikla jsem tedy na otevřít, s tím, že ukládání presetů už taky známe, takže vždycky je dobré si to vlastně ještě uložit. První, co tedy děláme, je to, že si vybereme masku pejska. Neboli takhle. Můžeme udělat retuše, ty už víme, jak se dělají, ale teďka už půjdeme vlastně na tu masku toho pejska. Takže já si takhle vlastně zvolím ty dvě vrstvy, jo, a teďka tady dole klikám na vybrat objekt. Jakmile vlastně kliknu na vybrat objekt, tak se mi ten objekt vybere. To, co se mi nevybere, to už víme, jak si můžeme i dobrat, jo, pomocí glasa. Pak jsme tedy v lase tady nahoře, klikáme na vybrat a maskovat. A jakmile nám to vybere a maskuje, klikáme na tady ten levý štětec na vrchu. Objedeme si to zase celé dokola, to už taky známe. A jakmile si to vlastně objedeme, teď tady bacha na tu magnolii, tak dáváme poloměr do půlky, hladký do půlky a OK. Jakmile máme OK, tady si můžeme všimnout, že se nám vybralo magnolie navíc, já jsem si ji nevšimla, tak si ji odeberu zase pomocí toho třetího vlastně zleva. Jo, tady máme vlastně pluskové leso, minuskové leso, to taky víme. A teďka musíme kliknout na tu naši masku, kterou nacházíme tady dole, vpravo dole. Jakmile na ně klikneme, máme automaticky danou masku toho pejska a pomocí Ctrl+I ji dokážeme invertovat. Ideálně teďka zvolit tu skupinu, takže klikám na tu skupinu, klikám na tu masku a pomocí Altu si vlastně posunuju tu masku na tu skupinu. Je to pro nás teďka jednodušší, protože my, když tam budeme dávat ty barevné přechody, tak automaticky pracujeme jenom s pozadím. My už víme, že buď můžeme zvolit variantu to, že dáme vlastně každý ten barevný přechod a budeme si všechno maskovat zvlášť, nebo budeme naopak si to dávat do té jedné složky. To nám umožní malinko ušetřit čas. Takže já jsem klikla na té skupině, otevřu si svoji složku vlastně z Overlays a teď si tam přitáhnu nějaký ten můj barevný přechod, co vlastně mám už vytvořený. A já teďka zvolím nějaký tady ten levandulový fialovější odstín. Uvidíme, co nám to vlastně udělá a stáhneme to tady dolů. Teď vlastně vidíme, že ten pejsek je krásně už vymaskovaný a já klikám na překrýt a nebo se ještě dívám dál, pokud se mi nelíbí překrytí a posunuju si to vlastně tak, že hledám nějakým způsobem můj odstín, který jakoby mě se bude líbit. Většinou nejlépe sedí na ten překrýt, nebo teďka tady máme i to měkké světlo, co se chytá taky dobře. Takže zkusíme dát nějakým způsobem to měkké světlo, stáhneme si tu výplň a krytí, ať to nemáme tak vlastně intenzivní
a můžeme si to třeba skopírovat, když to vlastně přetáhne na to půsko a zároveň si tam dát třeba teďka to překrýt, jo, který nám vlastně umožní si toho vlastně více zintenzivnit a udělat tam jiný filtr. Pokud chceme trošičku neutralizovat ty barvy a dát to do studenější, tak je ideální vytáhnout zase nějaký ten chladnější přechod. Takže já teďka použiju tady ten chladný na šedlý přechod a dám vlastně překrýt. Nebo možná to měkké světlo, nebo to tvrdé nám možná sedne malinko líp. Stáhnu to a automaticky už zase jdeme trošku do chladnějších odstínů a vzniká nám tam trošičku ten přechod jakoby jemnější s tím, že tady se nám to úplně nevykresluje dobře, takže malinko si to stáhnu zase ještě trošičku níž. A pokud chceme vlastně zvýraznit ještě více naše světlo, tak klikáme vlastně na nějaké to sluníčko, přetáhneme si ho takhle, roztáhneme si ho pořádně, dáváme to většinou za toho pejska a buď to můžete nechat už takto, ale většinou je to hodně nepřirozené. Nebo naopak dáváme třeba ten závoj nebo zase překrýt, který tam nechá trošičku víc toho žlutého odstínu, případně zase ty tvrdé a měkké světla. Jo, s tím si vlastně můžeme pohrát. Je ideální vlastně zvolit toho třeba víc, dvakrát, kliknout vlastně na to sluníčko a pomocí transformátoru si ho zase takhle přenést. Jo, takže dát si to vlastně jakoby tak, aby se nám to líbilo, nedávat to jenom na jedno místo. Když to dáme vlastně na ty dvě místa, bude to trošku hezčí, zaujme to jako větší ten prostor a toho tady máme hodně, protože to sluníčko je vždycky intenzivnější. A pokud vlastně to nechceme mít tolik intenzivní, tak si můžeme zase stahovat ty výplně. Jo, tady to uprostřed vlastně, to je trošičku to. Proto jsem říkala na začátku, že není úplně ideální vlastně si tam dávat příliš toho světla navrch, spíš právě naopak ubírat do těch vlastně, aby se nám vlastně smazaly ty přechody, teda aby se nám neutralizovaly ty přepaly. Tak. No a pokud tohle už vlastně máme hotové, tak dáváme Shift, Ctrl, Alt a E a klikáme pravým, dáváme vlastně převést na inteligentní objekt, protože my víme, že když převedeme na inteligentní objekt, tak nám to umožní se zpátky vracet. Kdybychom to neudělali a šli teďka do toho kameravu znovu, tak už se tam dvakrát neproklikneme. Já teďka tedy dávám znovu tady nahoře filtr kameraru, oddálím si tu fotku a můžu si vlastně s tím ještě víc pohrát. Můžu jít právě do těch míst, kde jsem nebyla. Já většinou tedy přidávám kontrast, aby se mi to ještě víc jako celé prokreslilo. A potom jdu vlastně třeba do toho barevného přechodu, kde si vytahuju ještě ty světla a ty stíny a díky tomu vlastně jako volím nějakým způsobem, jak moc intenzivní to chci. Jo? A pokud třeba nejsem spokojená příliš s nějakým tím odstínem, tak vždycky si můžete vzít takto zpátky ten štětec v té masce a malilinko si to třeba ještě trošičku pohrát do toho jinčího odstínu. Jo, pokud to prostě přepísknete, nebo vám to nejde tam, kam jako chcete. Zase můžeme si to zkoušet přes tady ty barevné křivky, nebo přímo zase klikat do toho čtverečku, teda obdélníčku, a nebo i klidně použít tu barvu toho bodu, která se mi zdá, že není ještě úplně jako 100% a nemám ji tak jako moc ráda zatím. Jo. A to by bylo tedy všechno pro tento zrychlený edit a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!